Most v Třebíčském Poušově je už od loňského listopadu uzavřen. Důvodem byl jeho havarijní stav. Pro motoristy to znamená úplnou uzavírku. Doposud mohli trasu využívat alespoň chodci a cyklisté. To se ale koncem srpna změní. Město totiž vysoutěžilo zhotovitele nového mostu. Ten původní bude stržen a nový by měl být hotový do konce letošního roku. Takže aktuálně most v Poušově je uzavřen, a to už od listopadu loňského roku, pro auta. Mohou tam jenom chodci a cyklisté, ale teď je vlastně koncem srpna se to změní, protože město vysoutěžilo zhotovitele nového mostu a bude se vlastně snímat ten starý most Bailey Bridge, vlastně ten poválečný, který je tam už z poválečných let. Takže tento most se oddělá a budeme stavit nový most, kde bude vlastně dřevěno-ocelová konstrukce. Tyhle ty práce začnou na konci srpna letošního roku a pokud budou příznivé klimatické podmínky, tak bude do konce listopadu hotovo. To znamená, že od prosince už by se zase na most v Poušově mohly vrátit auta. V tuto chvíli, nebo jakmile vlastně bude most sejmout a bude se stavit nový most, tak už tam nebudou most ani cyklisté a chodci. A jak řidiči, tak všichni ostatní budou muset vlastně tuhletu uzavřenou lokalitu objíždět po právě Pražské ulici, ulici 9. května Račerovická. Původní nosnost mostu byla do 2 tun. Řada řidičů toto dopravní omezení nerespektovala a to bylo později důvodem jeho poškození a následného uzavření. Stavba nového mostu bude trvat 3 měsíce. Řidiči tak ještě chvíli budou muset jezdit objízdnou trasou. Vlastně most bude mít stejné šířkové parametry jako ten původní Bailey Bridge, to znamená, že tam bude moci vždycky jenom jedno auto z jednoho směru a přibude tam pouze vlastně taková rampa pochozí, která bude pro pěší. Přes most denně projelo přes 3 000 automobilů.